Krásnou středu, přátelé. Je dneska středa, 5.5. Máme 5. května. Hele. Dobrý gulášek, který jsem měl uvařený, to jste viděli v liveku, jak jsem si ho, vlastně jsme to vařili v liveku, tenhle ten gulášek, ten slovenský. Tak jsem si ho rozmrazila doma, ještě převařila a tady jsem si ho ohřála na tomhle tom mým lihovým malým vařiči, kde ho mám. Ježmana. To je památečný vařič, tohle. Na jednu tabletu pevného lihu, hele. A krásně se to začalo vařit, takže paráda, no. Je to taková malá porcička, to mě úplně stačí. Neměla bych se přežírat, sila určitě mi to někteří z vás říkají, ale zase na druhou stranu Jarka Broky musí být řádně najezené, aby vykonávala svoji práci. Jak? No je tam, nebojte se, já to nemůžu naklonit jako pořádně. Je toho tam řádně, mě stačí. A je výborný. Ty jo, počkej. Já si budu muset na tohleto nasadit brindaše, protože já tyhle ty guláše, já to mám vždycky potom všude, nebo nějaký vomáčky, když jsem tady v tramvaji, tak to mám potom na uniformě. Pak je vidět, co jsem všechno jedla. Ty jo, ale dobrý. Ještě k tomu něco schází. Tady na pěce. A jestli já to tady mám. Ale snad jsem si to nezapomněl, to by bylo špatně. Mám to. Dva kousky chlebaře. A ještě něco schází. Počkej. K správnému guláši je potřeba dát co? Je potřeba dát pivinu! Nálko samozřejmě. Ale jednou jsem četl diskuzi, že prý tyhle ty plechovky, že by se to nemělo pít z toho plechu, že oni jak to mají v těch skladech, tak potom by prý běhají myši. A ty myši jsou samozřejmě nějak toxický. A díky tomu, že oni jak tam dávají ten jed na myši a oni to nějak roznášejí a že to potom může jako neblaze působit na člověka. No tak já nevím, já z plechovky piju pořád a zatím to se mnou ještě nekleplo. Na zdraví, přátelé. Na dnešní linku 5, ať to pořádně zvládnu, ještě mi čekají 2 kola. Takže pořádně najezené musím být. Hele, dneska ráno jsem chtěla něco zaplatit přes moji mobilní aplikaci George, jo. A respektive takhle, chtěla jsem se přihlásit, nebudu vám teď říkat, co to bylo, to je jedno, to není podstatný, ale když jsem platila přes ten e-shop, tak oni mi napsali, že prostě jako mě tu platbu nemůžou províst, že nemám stažený George klíč do telefonu, k té aplikaci. No tak já samozřejmě, jako, no, jaký je v tom problém, tak stáhnu George klíč. Jo, že oni teď vyhrožovali, že kdo má Android 5 a nižší, tak už jim nepůjde tato aplikace, ale já tam mám asi Android 11 v tom telefonu, jo. Protože pořád to mám aktualizovaný. Ale teď najednou George klíč. No tak jako samozřejmě jsem si přes Google Play stáhla George klíč. A teď jsem se snažila si to jako prostě zaktivovat. No a první zádrhel, který byl, tak byl ten, že na mě to tam chtělo takový ten 9-místný číselný kód, který používám do internetového bankovnictví jako do spořitelny. Já už jsem to dlouhý leta nedělala, protože vlastně všechny platby mám přednastavený. A když chci něco platit, tak to platím právě z této aplikace, z té George. Já jsem ten 9-místný kód zapomněla, hele, tak jsem to teď zkoušela několikrát. Samozřejmě jsem se vždycky spletla, vždycky mi to napsal, že chybné spárování, nebo co to tam psali. A tohleto. No a když už jsem to dělal asi po 36. Přeháním samozřejmě. Tam mě to napsalo, že jsem překročila limit aktivace, jako toho přihlášení. Nebo toho zaktivování. A že musím 10 minut počkat. Tak já jsem si říkal, ježišmarja, tyhle, tak to zase ikon. Už jsem labíroval, já už jsem z toho prakticky byla normálně na střelbu, jo.
Tak jsem vzala telefon, byla tam telefonní linka, zavolala se a bylo půl šestý, ne, půl sedmý ráno. Říkala, to tam ještě nikdo nebude. Byla. Byla tam nějaká holka, která jsem samozřejmě vytáhla ty přihlašovací údaje a všechny tyhle ty hesla. Jako takový to kontrolní, že jo, a tohle blablabla. No a nadiktovala mi ten devítimístný kód a pak jsem se teda jala to zase tam dát a zase to nešlo, protože on jim ten systém nějakou chvilku spát. Takže já jsem se 2,5 hodiny caráchala s tím, že jsem aktivovala George Creech. Jak to po těch 2,5 hodinách dopadlo? No zaktivovala jsem to, ale zaktivovala jsem to a teď už mám George Creech. On je tam takový, tam už to není jako na to přihlášení na ten obyčejný PIN, ale když se něco potvrzuje, tak se tam musí zadávat super PIN. A to už nejsou ty 4 čísla, jako tohle, ale jsou tam, je to 6 čísel, hele. No. Takže už jsem teď zase moderní. A už můžu platit. Hele, oni teď říkali v květnu, že budou nějaký změny, kdo má českou spořitelnu. Tak si to ošéfujte, ať nejste překvapený. No, tak věřím na to, že vy se v těle těch věcech vyznáte daleko líp než já. Takže už to máte ošéfovaný dávno. Paráda, parádní gulášek. Tady na té lince 5, jo, a v ústředních dílnách, tady jsou ty přestávky luxusní, hle. Přijela jsem sem 12.58 a odjíždím až 13.42. To je jediná přestávka na této lince, nebo respektive jediná linka, kde jsou takhle luxusní přestávky, že si tady můžu i normálně něco uvařit. Kolegovi ukazuju, protože ono to tady jezdí jednou cik, cak. A já jdu až ve 42. Dobrý. Víš, jako jednou to jezdí takhle cik, cak a oni se mě lidi tady ptají. Na to, na, jako jestli nahoru nejedu, to ještě přijde jich pár teď, do brzdu. Já tady vlastně stojím, já vám to nebudu ukazovat, že tady jezdí auta, jo, GDPR a tak. A stojím tady vlastně normálně v nástupní zastávce už, jo, protože sem se to takhle nevejde, když se tady drží takové dlouhé přestávky. No hele, a ještě když jsme u těch pinů. V neděli jsem se registrovala očkování. Dneska už jsem četla, že dokonce i padesátníci už se očkují. Já jsem 55 plus teda jako. No ale ještě mi nepřišel ten PIN 2, jo, který je potřeba jako k tomu tomu. Dobře, já jsem si to zadával jako pro Vinohradskou nemocnici, protože si chci nechat šlehnou Pfizera, jo. Když nejradši si šlehnu pivo. Ale už je to třetí den. A vůbec mi nepřišla PIN 2. Tak jsem psala švagroj, který se tam nechal registrovat taky, který jde na očkování už pátek. Ale on se registroval dřív. A ten mi řekl, že to trvalo 2 dny. Tak by mě zajímalo, napište mi to, vy co jste odrostlejší teďko a už jste se taky registrovali, kdy vám přišel ta, ten PIN, ta 2. Ne, ta, ten první, že jo, který se aktivuje prostě, jako abyste se do toho vůbec dostali, že jo. A ta 2, která je důležitá na to, abyste se mohli zaregistrovat přímo na ten termín, nebo respektive oni vám ten termín nabídnou, nebo já nevím, jak to asi to takhle chodí. Páni, to je guláš, tyhle. Dobrej, slovenský. Tyhle. Pardon, na to musím dojít. Protože o tom, co vám chci ještě říct, tak to by mi pak přestalo chutnat. Potlažbě. Takhle. Včera zase byla diskuze s nějakýma kotrelýma z Transparentu. Nebo nevím, jestli byl z Transparentu, ale to je jedno. Víte, co to je Transparent? To jsou ty, jak bojují za to, aby se nemusel chodit na operace z kompletní změny prohlaví, že jo, změnějí vám úředně identitu, aniž byste jako, aniž by do vás řízli. No to je jedno. Ale četl jsem, člověče, zajímavý článek
a od nějaký skupiny, a ono to patří pod ten Prague Pride, jo, to jsou ty jejich stránky, a od nějaký právničky, a oni teď překládají vládě jako to, že jako aby se to změnilo ty důvody a že jsou tady lidi šikanovaný jako prostě ty menšiny, že jo? Že jsou tady šikanovaný, že jsou podrobovaný kolikrát výsměchu. Ha? Já teda nevím, jestli jste se setkali s někým, že by se někdo někomu veřejně smál. Jo, takhle. A že se oni taky špatně píše v komentářích. A kdybych se měla zaobírat tím, co o mě kdo co píše v komentářích, tak by mě to musela takhle prasnou hlava. Je to asi tím, že mám dobrou psychologickou průpravu a že dokážu takovýhle muxindl čelit. Jo. Ale tohle to právě neumějí dneska ty mladí. Ty mladí, nechci házet všechny do jednoho pytla, pardon. To zase, to byste mě zase kritizovali oprávněně. Ale tyhle ty mladí, jak prostě, a hlavně tyhle ty třeba, co chtějí, nebo co mají podobný problém, co jsem měl já před lety, co prodělávají tu tranzici, což je slovo, které já nesnáším vyloženě, protože já jsem prodělával změnu pohlaví, že jsem postupoval, ne žádnou tranzici. Zase převzali někde z ciziny. Takovýhle blábol. Tak jako, jak prostě se nemůžou uplatnit práci a jak je každý diskriminuje a tohleto. Víte co? Já jsem se rozhodla, že o tomhle tom natočím, nebo že uspořádám livestream, ale livestream bude to téma live. Bude to s názvem diskriminace v České republice. Já už jsem přeřekla s tím chlebem. Bude to názvem, jestli jste se setkali s diskriminací nebo nějak prostě tak. A tohle to probereme, prosím vás pěkně. A plánuju to asi na zítra, jo. Ale dozvíte se to pár hodin předem. Ale už teďkom předem takový avísko, protože víte, že téma live nemá žádnou anonci 24 hodin předem. Jo, ale podle toho, jak to bude, tak třeba v 10 hodin, zítra, ještě to nezaručuju, prosím vás pěkně, to ještě není jistý. Jo, a za další, pokud budete sledovat nebo sledujete pravidelně a máte odběry tady tohoto YouTube kanálu mýho, že jo, Jarka Broky, tak vám to hned přijde, ta informace, jo. To dobrý odbírat. Víte, už vás zase ponoukám, abyste mě lajkovali, abyste mě odebírali, ale už to mu taky nešlo. No. Nějaký říkal nějaký mladěs. No ty si těch fanoušků vůbec nevážíš a ty ani nežádáš o to, aby tě odebíral. Říkal, ne, odebírat můj YouTube kanál, to je na dobrovolnosti. Každýho z vás. Já ten YouTube dělám prostě jinak. Úplně jinak, než dnešní ta mladá generace. Jo? Já se s váma bavím otevřeně a tak, jako by jsme byli někde v hospodě u piva. A to je to, co se většině vás líbí. A to za to jsem ráda. Ha. Takže. Já si myslím, že by to bylo docela zajímavý téma, že bychom to mohli probrat a vy byste se mohli pochlubit, jestli jste se setkali s někým, kdo byl třeba diskriminovaný. Já neříkám, jako, že si z něho dělal srandu, ale že by byl fakticky diskriminovaný, že by ho kvůli třeba odlišnému pohlaví, jo, nebo prostě odlišný orientaci, že by ho vyhodili z práce. Neberu to, že si z někdo tamhle dělá chychychy kakacha na nějakém internetu. To není diskriminace. To je hloupost těch ostatních a tam to jde nahlásit v dnešní době a zablokovat. A to není ten důvod. Jo? Ale nějaký vážný důvod, člověče. Nějaký vážný důvod. Tak potom, pokud nám budou dobře hvězdy nakloněny a Jarka Broky zase neusne, ale bude unemený, když bude dobře nezený, tak si o tom popovídáme. Zajímavý téma. Hele. Ještě si dám tady trošku piva. A jdu makat. Ještě mám zítra. A mám pátek volno potom. Ne? Takže. Právě, že by se mi to hodilo na čtvrtek. Ten téma live. Už si na to připravujte nějaké otázky. Ať pak nejste překvapení, když se vám najednou objeví, že bude téma live. Mějte se fajn, přátelé. Užijte krásnou středu. Nezapomeňte, že středa je tam třeba. Čau, Jarka Broky.